Ve jménu Satana, Pána tmy, sezbírejte se démoni tmy, Lucifere, vláče temnoty. Volám tě, Martine Fajfe, vnikl si do našeho kruhu jako nepřítel, Martin Fajf, ale i po 6 letech, i když se jmenuješ Mark Preston, Martin Fajf, já jsem Mark Preston, ve jménu Satana, Martine Fajfe, jsi jeden z nás, jak jste na to přišli, nikdy jsem to jméno neslyšel. Ich habe den Namen Martin Pfeiff noch nie gehört. Všechno je tu zlé.